K hodnocení dnešního utkání jsme samozřejmě strašně rádi, že se nám povedlo vyhrát. Myslím si, že jsme měli dobrý vstup do utkání, ale bohužel v postupem toho utkání se nám nepodařilo delší vedení o dvě branky. Brno nám vždycky srovnalo nebo snížilo na odstup jedné branky a pak se nám povedlo zahrát dobře tu situaci, kdy Brno hrálo powerplay a dostali jsme se tam do šance, kterou jsme potrestali. To hodnocení bude asi jednoduchý. Podařilo se nám po dlouhé době střelit pět branek. Převážnou většinu utkání jsme dodržovali taktické pokyny, které jsme si stanovili a hráči k tomu přistoupili velmi dobře a ten výkon byl podpořen velmi dobrým výkonem našeho brankáře, takže jsme šťastní, že se nám povedlo v Brně zvítězit. Tak my jsme dneska měli špatný start do utkání. Nebyly tam emoce, nebyli jsme agresivní. Dostali jsme dva góly, když se nám potom podařilo snížit, tak jsme dostali třetí a celá ta první třetina z naší strany byla špatná. A od toho se pak odvíjel celý zápas. My jsme neustále museli dotahovat tuhle ztrátu, kterou jsme lacině nabili a když potom gólu na 3-2 těsně před sirénou v druhé třetině jsme si říkali, že by nás to mohlo nakopnout, tak Litvínov díky tomu, že vedl, tak hrál velice pozorně v obraně, naopak hrozil nebezpečnými breaky a i když jsme pak ještě dali potom gólu na 4-2, okamžitě gól na 4-3, tak se nám v tom závěru vyrovnat nepodařilo. Litvinov vyhrál zaslouženě, náš výkon dneska nebyl rozhodně ideální.